Zase šílenec prostě. Půjdem to projít. Ježiš, to je nádherný. Co? Dobrý. Ale nedostanu se zase k jezeru. No nedostane, protože... Tam nemůžou psi. Nemůžou tam hundit. Támhle je, když si to dáš, tak támhle je Meráno. Takže to máme úplně... Čau party, já vás vítám u novýho videa, vlastně u nový série Párci na tripu, tak trošku jsme to obměnili, tak tohle bude první takový video. My jsme teda už urazili nějaký kus cesty, jsme teďko v Itálii u Lago di Braes, takže za chvilku vám tady to ukážu, nicméně už jsem tady byl s téčkem, s té trojkou. Asi 5 let zpátky. Matně si to tady tak pamatuju. A třeba tady, právě když jsme tadyhle takhle zaparkovali, tak pán tamhle na recepci, samozřejmě jsem se ho zeptal, jestli je možný tady zůstat přes noc. A tady vzadu je to možný za 10 euro, což mi přijde teda jako krásná cena. Bedřiška tady chodí samozřejmě, že jo, ta tady ještě nebyla, víš? Že jste tady nebyla, že jo? No. A paní je teda tady nějak blbě z toho, jako. Nevím, jestli zatáčky, nebo... Nedostala na e-spray, tak je z toho blbě, co? Nějaký pocity z toho, co? Jo, tak dáme pokoj teda. Takže dneska si nic od ní nedozvíte. Nicméně my se tam teda půjdeme podívat. Jsem zvědavý, jak se to změnilo po těch 5 letech, protože údajně jako se to tady změnilo dost. Je to víc turisticky profláklý. A ještě, abych vám řekl takovej, jako co jsme měli teď po cestě, jak my jsme ujeli nějakých zhruba 700 kiláků. A stavovali jsme se na Ejpří, což je pod Mnichovem. A to nám celou cestu jenom prochcelo. Teďko taky lehce poprchává, tak vám sem hodím jenom takový prostřih z toho, jak jsme tam šli, byli jsme zmoklí, no. Takže my jsme u Ejpří, nevím, jak se to vyslovuje pořádně, pojďte se tady koupe. Jsme pěkně zmoklí, protože počasí nám úplně nevyšlo. No a viděli jsme velký prd. Jezero je to pěkný, takže sem někdy sjedem asi, až bude hezky, až vychytáme trošku počasí, no. Protože teď toho moc vidět nejde, protože je mlha. Takže krásně ty hory prostě vidět nejdou, no. Nedá se nic dělat, Boďa úplně žene k autu, hele. Jo, to je úplně prochcaná celá s cedulkou na Rici. A tak co, jak se ti tady líbí? Nic moc, co? Takhle, dešti. No jo, no. Neuděláš nic, viď, Boďu? No. Takže my se přesuneme teda do auta a pojedeme přes Rakousko směr Itálie. Takže tam snad bude teplejš a nebude tam chcát. Takže to bylo takový rychlý Ejpří pro nás. Vodě už tady samozřejmě se vycikala, že jo. No a zatím teda musím říct, že s diskárnou jsem spokojen. Samozřejmě neobešlo se to bez nějakých komplikací. Nicméně auto jede, ale měnil jsem předtím, než jsme vyrazili na cestu, tak jsem měnil kompresor vzduchového podvozku, měnil jsem vzdušník, měnil jsem obě ABS čidla, což nevyřešilo můj problém, že když jedu do prudký pravotočivý zatáčky, tak prostě mi přibrzuje ABS, prostě to slyším, jak to do toho furt kecá. No a ještě další věc, která se tam jako projevila, tak je kontrolka motoru. Auto, plno lidí, když jsem to dával na Instagram, tak si myslel, že to jede v nouzák, že to musí být strašná cesta. Díky bohu, to auto jede úplně normálně, jenom svítí kontrolka motoru, takže já mám i diagnostiku, už jsem to jakoby si vymazal, načet jsem si to a jde o lambda sondu, prostě tam je něco špatně, jako co se týká ve wavefu, kolem mi to začalo i trošku prdět, takže si myslím, že jak jsme jeli po té dálnici, tak prostě se tam něco uvolnilo a je tam něco špatně. Takže auto jede teda normálně, tak snad to vydrží, že dojedem a bude to v pohodě. Takže půjdeme tady
na ten krásný výhled tamhle dozadu a koukneme se na to jezero. Boriska teda tady má takový cestovní jako balení, ale je to nedomyšlené takové, že když chcete sypat ty granule, tak tam vylejete vodu. Aha, to bylo hezký. To bylo nějaký Láďa, Boďo. Oni mají psát, tak na tebe troubil určitě. No, já jsem teda upřímně překvapený, že tady není tolik lidí, jako čekal bych tady víc lidí. Ale my jsme tady, dneska je úterý a je 5 hodin odpoledne, tak možná i proto, že no prostě tady není tolik lidí. To jsem jako teda překvapen z toho. Je to tam, je to uschované. Originál turisti v bílých botech. Já říkám, že originál turisti v bílých botech tady. Ježiš, to je nádherný. Ještě jak tady nikdo není. To je paráda. Joši, skutečně tady nikdo není. Pár fotek jsem vyfotil. A už začíná pršet. Takže nic moc. Spíš nic. Tak ještě se kouknem tady z druhé strany. A uvidíme, no, jako tady fakt nikdo není, jindy tady jsou úplně zástupy. A jo, tady nemají. Tady se fotí, jo, to nejde moc vidět. To se tady platilo, no, mají i za focení, vyloženě tady na té lávce, jako. Takže Italové odešli a no, tady krásný výhled, tady jsem ještě nebyl nahoře, je to pár metrů nahoru a tady odsud to vypadá fakt jako velice dobře. Takovýhle kousek. Je to nádherně průzračný jako. A lodičky tady nemají zaparkovaný, ty asi uklízejí přes zimu, no. Fakt nádhera tohle. Doporučuju, kdo tady nebyl, tak si sem zajet, ale buďte opatrní zjistit si, v jaký čas sem jet, protože si opravdu myslím, že to tady bude brutálně přetřískaný lidma. Kor v létě, jako, o prázdninách. Ono se to dá tady celý obejít. Tak nějak, aspoň do zádu teda. Tady jsem ještě nebyl. Tak se jdem aspoň kousíček mrknout, ono je docela zima. A tak tady je nějaký unfal, takže musí ho dávat bacha. Hlavně bedřich. Takže, jak teda, Bodě, no. Hele. Kde je? Bedřiško. Ne, tu to nezajímá. To má jiný smrátky. Takže my tu máme další den. S tím, že my jsme se přesunuli tady na parkoviště, který mi doporučil Kubajs. Tak jsme tady, takhle. No a tamhle jsou krásné hory a my půjdeme nikam tady jako na lanovku. Pojedeme lanovkou nahoru. Že jsem to vždycky chtěl teda vidět, tak snad to uvidíme. No a potom teda uvidíme, jak na tom budeme s počasím. Tady vzadu údajně by se mělo teda dát jako zaparkovat na rovině, nějaký kemping lehčí tam udělat. Že bychom to dneska udělali trošku na divoko, že bychom nebyli v kempu, protože ještě včera jsme teda se přesunuli z toho Lago di Braes, tak jsme se přesunuli víc jako sem a našli jsme jeden kemp, sice pěkný, ale nechali jsme tam vlastně za stan, auto, dva lidi, jeden hund, tak 48 euro asi, což teda byla pálka, tak by bylo dobrý, kdyby se dneska trošku ušetřili a uvidíme, no. Já nevím, jestli vám to sem budu dávat, asi možná to nechám jenom pro členy, že jim sem hodím takhle vyznačenou celou tu mapu, co jsme jeli a budou tady ty místa, jako kde my jsme přespávali. A takže, aby se nejezdil úplně každej, aby se to tady nestalo opravdu jako turistickým úplně. Navíc tady jako je to pro relativně malý auta, dodávka maximálně obytňák, asi sem vůbec, protože tady jsou opravdu úzký uličky a úplně skoro zatáčky do 90 stupňů. Jo. Takže tamhle je taková vracečka jako úplně. Takže tak, no a my teda jdeme nahoru. Takže hele, my jsme zjistili jednu věc, že
Ona, ta lanovka, která je přesně tady dlens, tak jezdí od 27.5.2023, jo. Takže kdo by se měl, nejdřív si to zjistíte, protože my jsme tady na to jako doplatili. A paní se teda nahoru jít nechce pěšky. Takže já si sem asi budu muset sjet někdy jindy, abych se sem kouknul, protože to bych chtěl fakt vidět, to jako, to je fakt hezký. A ono i s tím Boďou, nevím, jestli by to ušlo, asi jo, ale asi jí trápit nebudem, tak my se přesunem do, víc zase do středu, jako no, tak uvidíme. Takže zatím se nám úplně nedaří to, co jsme jako chtěli, no, nebo to, co já jsem chtěl, tak uvidíme, no. Zatím neúspěšní párci na tripu teda, jako. Takže my jsme se dostali do Sizer Almu. Jeli jsem vlastně z té Sečedy, z toho parkoviště předtím. Hezký, hezký, fakt hezký. Bože tady dělá kotrmelce. A... No to nejde vidět stejně. I don't think you have any idea how fast I'm really here, how fast as fuck, boy. Nech ty tam ty hroudy, pojď sem, čup, no nechtěl jsem být prostej. No tady se proběhne, pojď, čup. No a teda, jak už jsem říkal, jsme tady v Sizer Almu. Auto jsme nechali nahoře, je to tak hodinka cesty sem zhruba, pěšky. Takže jsme se prošli hezky, ještě půjdeme asi tamhle dozadu. A nicméně vjel jsem sem autem a úplně byste sem autem jezdit neměli, takže jsem to radši otočil, než riskovat, co jsme se potom dozvěděli, nějakých 140 euro pokutu. Tak jsem to nechal na tom parkovišti, protože v určitý hodiny tady je zákaz. Asi úplně nemáme co dělat, no. Jakoby asi jsem vjel do zákazu. Je divný, že tady není ani jedno auto, jo. Takže jeden zpátky snad nás nikdo nechytí, no. Tak snad to dáme. Takže jsme to nechali na tom parkovišti, tam to bylo free. Vlastně jedný hodiny, říkal pán. Takže od jedný hodiny to je free. A máme tady krásný výhled prostě. Pojďme dělat, Petr Belce. Já se s tou zblázním. No, a my jsme vlastně měli jít teda ráno, dám lens, mám za to. No, tak co, Boď, jsi spokojená? Myslím, že jo. Co, jak to vypadá? Dobrý, ne? Tady. Co? Jo. Tohle je fakt nádherný teda. Já si tady vyfotím ještě pár fotek a jako tohle je opravdu, opravdu nádherný jako no. Takže vyfotíme to a nějak vám to hodím teda potom do toho prostřihu, protože tadyhle ty chatičky a to, je to moc hezký. A bej tady třeba ráno, když tady bude ještě taková ta mlha, nebo když to bude zapadat jako sluníčko, tak je asi dobrý, jako, takže určitě tady nebudu naposled, jako, si myslím, tady to jako za to stojí. Ne. Takže kousek dál, proběhly tady nějaký selfiečka s Boďou samozřejmě. A jako tohle je opravdu nádherné, vynikající, ano. Ano. A je to vlastně až takhle dozáruce. A už možná jako mi dochází. Já zase mám ten blbej mikrofon, ne? Jste si nevzal ty mám v autě. Takže aspoň takhle, ale tamhle je plno sněhu, tak možná proto to jezdí až od toho 27.5. Tak to je na pohorky, no, tamhle vzadu. Nicméně tady, já si myslím, že tak odhadem tady bude tak 10 stupňů třeba, si myslím, tady může být asi jako v pohodě úplně. A tohle je teda to ikonický view tady z lavičky na to údolíčko. 6 stupňů je dokonce. 6 stupňů, no, tak to není úplně hit paráda, fouká to. My teda jdem k autu a pojedem asi do kempu, no.
asi do kempu, protože dneska tady nic nenajdem. Co? Co? Ty nemluvíš, veď, moc jako. No. Takže tak a uvidíme, co zítra. Zítra bych si to chtěl nechat takový trošku volnější, tak si možná prolezem, jak bydlíme v autě, protože to je premiérka pro nás taky v tom stanu, tak by se vám to třeba ukázali. Že já jsem vám jenom chtěl ukázat, kde stojíme. Stojíme tamhle takhle vzadu. Jestli to bude vidět takhle tamhle. Jo. Takže celý tohle to obejdete jako sem až a tady za ten kopec dozadu. A máte takhle výhled. Krásné. No. Bedřívce se to moc líbí. Tady běhá. Jenom vypadá zadu. No, tak jsme tady na tom parkovišti a já vám ukážu ještě, co tady je za cedule. Ono se tady totiž může jenom od 6 až do 22, jo. A teďko je to tady teda od jedný for free, lístek žádnej za oknem, teda za stěračem nemáme. Takže se na to bude cajk a nepřijde žádná pokuta, že jsem tam vyjel, no. Tak uvidíme, tady se kupujou. Jo, to je na bus. Tak to je krásný. No, jinak teda tady, ona je zrovna z druhé strany, ta cedule. Ale nesmí se tady samozřejmě spát. I když někteří lidi říkali, že na těch nižších parkovištích spali, ale úplně bych tomu nedával, jako byl bych s tím opatrný. Nenatočím ani video prostě. Takže párce, já nevím, jestli mě dobře uslyšíte, protože tady fičí brutálně. A my už jsme teda dojeli do kempu. Musím teda říct, že tohle je zajímavý kemp. Mají tady velice hezký záchody, takže doporučuju. Jako, pěkný. Tady fakt fičí, normálně šíleně. A to jsme tady v takovém údolí, jako, takže mě nechápu. Nicméně jsem vám chtěl ukázat, jak my tady máme jako takový setápek, jo, jak jsem to tady rozdělal, protože vy jste to ještě vlastně neviděli úplně rozdělen. Takže takhle my to tady máme, já vám to ještě potom ukážu zepředu. Máme tady nějaký věci, to jsem vlastně neukazoval nic z toho, že tady máme takhle v těch boxech, těch wolfpackách, tak mám normálně takhle rozstříděné věci pořádně. To je opravdu šíleně pičí, jako neskutečný. Teď si tady uděláme večeři Adventure Menu, uvaříme si to krásně a ochutnáme to, jaký jsou tadyhlensy, protože tadyhlensy ani jedny jsme vlastně neměli. Uděláme si tady v jetboilu vodu, zalejeme to, čaj, kafe, no. A potom půjdeme do stanu, tam už je to vlastně udělané, tak vám to můžu ukázat, jak to tam vypadá. Chviličku, já tady vylezu po žebříku. Takže to máme takhle. No, kdyby to bylo otevřené, tak je tam víc místa, dá se to otevřít na všech čtyřech stranách. Máme tady, to ještě musím trošku doupravit, to mám od Anyho takovouhle podložku, aby se to pod tím nevysražilo, jo. Protože samozřejmě, kdyby to bylo jenom takhle, tak se nám pod tím bude srážet jako vlhkost a to úplně nechcete. Takže to mám takhle, tadyhle z tu antikondenzační nějakou podložku, nebo co to je. To jsme sem dávali navíc, jinak klasicky spacáky a zima nám teda vůbec nebyla. Bylo nějakých, já nevím, 8 stupňů večer a úplně v pohodě. Já to zavřu, ať tam nenalítá bordel. A takhle tady je žebřík, ten je takhle nastavovací, to je až takhle nahoru. A ukážu vám to i normálně ze předu, takhle celý, jak to mám. Takže to máme takhle. Tadyhle jsou tu zástěnu celou. Tak to ještě nemám dovypilovaný, jo. Takže to musíte brát trošku s rezervou, to jsem tady rozdělal úplně poprvý. A ještě musím dořešit jednu věc a to je tadyhle ten cover. Já už jsem sem dával jako suchý zipy, ale ty mi to neudržej. Takže to ještě budu muset dovychytat. Ale jinak jako
otvírák na pivo, samozřejmě tady vodu, jo, a ty mám nějaký věci, bordel, koš. A hlavně, co jsem vám teda ještě chtěl ukázat, tak jsou tady ty boxy. Já si tady, já si sem vylezu. Jo, máme na obou dvou stranách od Anyho, Any Karmat. Máme takovýhle boxíky. A já vám to potom ukážu zvlášť jako, ale jsou to takhle. To se dá normálně vyndat celý. Já jsem si sem dal drona, aby vám nevypadaly věci, když to otevřete, jo. Je to fakt do detailu vymyšlený od něj. Jako to se mi brutálně líbí, já to otevřu takhle. A aby vám nevypadaly ty věci ven, i zip, jo. Když si to vemete, když to otevřete, tak je obráceně. Protože jinak by vám všechno vypadalo ven, takže úplná paráda za mě. Takže já se to takhle zavřu. A tohle, to se dá vyndat, to je normálně na magnety. A má to takhle, tady mám nějaký věci. Jo, takhle, ještě to nemám úplně zaplněný, když to tady vedle od paní, tam už je to úplně plný, takže vychází to krásně sem, je to na magnety vůbec toto a hlavně se můžu dostat i tady do těch úložných prostorů, vyndám normálně a jsem tam, takže to mám takhle, to je neskutečná paráda a zase další místo k dobru. Takže tady už se jí, koukám, bedřiška, my jsme teda udělal nějaký to jídlo. To už to tady padá. Pak uvidíme, no. Pak půjdeme vyčilovat se, lehnout si nahoru. Uvidíme, co zítra, protože oni vlastně sem, teďko jsme se dozvěděli, že Němci mají prázdniny. No a ten kemp, ve kterém my jsme teďko, tak tady bylo jedno poslední místo. To jsme úplně přijeli za 5.12. A myslím si, že jinde to nebude o nic lepší. Takže ještě tady musíme strávit vlastně jednu noc. A pak pojedeme k Budamským jezerům, kde je právě akce od Frontrunnerů a tam dojedeme, ona už tam je teda od pátka, ale tím, že tady je ještě XS zítra, tak, nebo pozítří, teď nevím, tak zůstaneme ještě na to XS a pak pojedeme vlastně k jezerům, no, takže tak. No hele, tady fičí fakt jak blázen, čím dál tím víc horší. Takže my zbalíme markízu, židličky, stolek a přesuneme se do stanu na pohodu. Jediný, co mě trošku mrzí, i když ona to není úplně potřeba, že jsem si nevzal to topení, který bych si dal tady ke kolu. A navedl bych to chobotem tamhle normálně dovnitř. To bohužel nemám teda, ale myslím si, že při další cestě už to nebude potřeba, ale asi by nám to zlepšilo komfort, ale dá se to jako i bez toho a budeme pokračovat zítra. Já si zálohu zase záběry a jdem vymýšlet co zítra. Zítra to bude takový volnější asi, no. Tak snad se počasí umoudří a nebude to takový Saigon jako dneska. Hele, my tady máme takovou nešťastnou situaci, už jsme asi v pátém nebo v šestém kempu a je tady úplně plno. Prostě vás nepustí jenom z rezervací, takže to je úplně v piči a už mám nervy jako. Takže a teďka ani nevyjedem, protože to tady Láďa zablokoval. Tak nevím jako, to bude zajímavý ještě. Tady to, no ono to neuvidíš stejně asi jako, protože když to otočíš, tak to bude přesvětlený, ale no tam se nevejdu, to je úplně jasný. Takže jako fakt mám nervy už. Už takže jeden zpátky jako k ne k Meránu, teďko jsme jako u Merána, ale pojedem zpátky k tam, kde jsme byli původně. A počkáme teda na XS Classic a zítra pojedeme na Bodamský jezera, protože teď jsem tam volal, je to takový camping, prej nic moc.
ale aspoň složíme někde hlavu. Budeme to mít zítra blízko na to XS Car Night, protože tady opravdu je to plný Němců a prostě se nedá, oni mají nějaký svátek a všude opravdu plno. Dobré. No takže my tady jedeme z kopců dolů a jsem zvědavý, jestli ženská nekecela na telefonu, já jsem si našel teda číslo. Hodnocení toho kempu je nic moc, že tam mají naprd záchody, ale to ale tak to úplně jako v tuhle chvíli nepotřebujeme. A tamhle je, když si to dáš, tak tamhle je Meráno. Takže to máme úplně výhled na Meráno pěknej. A tady doprava potom, tam je Bolzano, takže tím, že dneska tam skončilo vlastně v tom Meránu ten XS Car Night, co tam byl, tak pojedem spíš na to Bolzano. A nevím, jestli ještě po cestě nenajdu nějaký, že někde něco je nějaký mít, nebo to, že by se tam přibrzdili a potom pojedem prostě na ten kemping. No. Velice hezký fešáci, velice hezký. Možná se jich půjdem zeptat, kde se něco děje. Jako. Teď jsem tady málem narval nějaký platník. Na futurách, no. Hezký jako. Takže tady se scházejí tuňáci a uvidíme, kam nás to zavede. Takže my jsme teďko našli, já jsem se zeptal týpka s Porschákama, dal nám lokaci, kam se teďko jede, takže snad uvidíme nějaký auta, prostě normálně jsem se zeptal a krásně nám řek, kam teda jet. Dojeli jsme na místo a uvidíme, jestli tady budou nějaký tuňáci nebo ne. Tak už tady vidím, že jo, tak jsme to trefili dobře. No, konečně. Hezu. Jako hoši, tohle je úlet, jak je to udělaný. To je nádherné. Autobus je dobrý, ten je plný Němců. Ne, to je to fakt teprve. To je dobrý. Tak uvidíme, jestli to tam se to bude mít. Ne, jo. Z Itálie. Z italského Ježíš, tady to je dobrý. Tohle je dobrý. Ta kombinace. Korálky jsou dobrý, no. A ten pejsek. Pejsek? Co? Je tam? To je hezký, tady ten kouteček. Tak na tomhle není ani kousek škrábaný. Brutální jako ten blesk černý. To je ještě tady jsou velice zajímavá světla na
GTIčku osmičkovým. To jako vypadá velice zajímavé za mě teda. Je to prostě než originál. Co se o tom myslíš? Máš na háku. Co? Je to hezké. Hezký, tady taky. Já mám ještě na dílně tady ty. Ty tu měla světlo. Vidíš, to se to vrací do hody. Tady je koutek chudáků, Stop Secret. To je jako zajímavé. Já nevím, jestli to nebyla ta zelená, tadyhle to. Nevidím. Ale teda nevím, jestli se mi to líbí takhle, nebo ne. To fakt nevím. Každopádně auto je to velice hezké. Tohle je taky zajímavé. Taková placka. To se mi nelíbí. No a tady je, tohle se to už jsme viděli, ale nicméně tady motor jsem ještě neviděl pořádně. Velice zajímavé. Dostane napít, hlavně se auto. Hlavně, abych si nevím našel. No, to je dost možný, no. No a my teda potom budeme pokračovat tamhle k tomu jezeru se koukrem, no, jak to tady vypadá. Jsme tady nebyli jenom na autech, no, tak. Takže tak. Ale zatím velice hezké, vychází i počasí, pěkně ti to přijestí držky. Jako co se musí nechat, tak Sixes se prostě uměj vybírat místa, ale jako úplně na jedničku, jako tohle je opravdu skvělý. No. Dobrý, ale nedostanu se zase k jezeru. No nedostane, protože ta nemůžou, psi. Nemůžou tam hundit. Nevím proč. Dáme si čeláto a uvidíme co dál. Nepáčí se zblízka. Ne, to není zblízka. No, dobrý. Takže my jsme na cestě teda do toho kempu, jak jsem říkal. A rozsvítila se mi tady opět kontrolka motoru. Grilovaný kuře, takže z toho nejsem nejšťastnější, ale auto jede jako normálně a jako snad to vydrží. Jenom to ještě nám přibrežďuje pravý přední kolo, tak slyším pískání, tak snad to bude OK, no. Tady s tím asi nic moc neudělám, jako zrovna. Takže jedeme a snad dojedeme a bude tam místo. Takže my jsme teda našli kemp. Už víme, proč tady bylo tolik málo aut, respektive proč tady skoro vůbec nikdo není. No, to jsem řekl blbost, ale je to kvůli vjezdu, protože to vede pod železnicí a tam je malej ten. Prostě vjezd, takže my jsme si tady udělali takhle hezů. Jo, party day, máme poprvý rozdělaný firebox. Poprvý na to úplně dělám, trošku nám to trvalo, než jsme to rozdělali, protože jsme tam museli dát brikule. No a party, jdeme grilovat parky. No, parky, no. Jinak, co jsem vám teda hlavně chtěl ukázat, je to, jak skvělej je X-Lifter, co se týká kempování, jo. Tady je to dost jako svažitý, ten povrch. A můžete si všimnout, jak to auto je vylevelovaný, co to šlo, aby to bylo jako rovně, jo. Takže to je na X-Lifter jako velká paráda, jako si myslím, to jako, to se mi velice líbí a jo, to už tam asi můžeš dát. No. No, já si myslím, že jo, je to žhavý, ne, takhle do toho. No, to je to je hodně žhavý. Hoši, firebox, super věc. Dáš to do toho takhle. No tohle to je, že to přitovíš. No a musíš to otevřít tou jednou tou. Protože to je žavý, že jo? Já to neudělám asi. Sakra. Počkej. No aby to mělo jít z té druhé strany, víš. Proto tady na to jsou ty. Podrž to.
To už bude asi teplý, veď? No to víš, že je. A to do sebe musí zapadnout. Tak. Teďko to... Tak. Jsme tam. Tak, jsme tam. No. Dáme to tam. A snad už budeme mít nějaký jídlo teda. Dnešní šéf kuchař. Poprvý. A naposled. To snad ne. Každopádně furt tady máme záchranu adventuremanu, že jo? Takže jako, když se tohle nepovede, že? A bylo málem po ptákách. Hele, a nějaký bělochy tady. Tak, dáme takhle podvou zatím. Tak, tak. Jo, už se připekla ta slaninka tam. Tak. Hezu. Takže máme tu další den. My jsme u Fortezy, si myslím, že se to vyslovuje. Tady je XS Car Night Classic. Už je to normálně vyprodaný, celý už to dávali na to. My to máme teda koupený dopředu, už asi 2 měsíce dopředu, nebo jak dlouho to bylo, tak jsem to koupoval a no, za chvíli to začíná, tak půjdem dovnitř, lidi už tady najíždějí a je tady hrozně malý parkoviště. Takže ještě tady jsou nové civilové, je to tady docela malý, nevím, kde budou stát ostatní, jako všichni, no, tak uvidíme, jak to bude a bedřišku samozřejmě vezmeme sebou. Takže už to tam najíždí, tak myslím si, že bude na co se koukat, jako tady takový fešáci tady, jako. Takže my už jsme uvnitř, nakoupili jsme hadry klasicky a půjdeme to projít. Klasicky krásné místo, jako. Velice dobré, co na to Bóďa. Máme tu opět další den a my už jsme se přesunuli zpátky do Německa k Bodánským jezerům. Nikdy jsem tady nebyl tadyhle v té lokalitě, co se týká Německa, to je úplně poprvý. A my jsme teda na akci od Frontrunnerů, je to takový prostě komunitní jako sraz. Tím, že mám nějaký deal s Frontrunnerem, tak jsme se byli pozvaný, takže jsme to spojili jako celý po cestě. Přijeli jsme teda o den a půl asi později, než to začalo, ale aspoň jsme sem dorazili. My jsme se měli teda v plánu jet až dneska, ale tím, že včera bylo to XSO, neměli jsme jako úplně zase co dělat už v té Itálii a nahnali jsme si čas, aby jsme tady byli zavčas a dneska má být i nějaký boat trip jako tady po tom Bodánském jezeru, jednom z nich, tak jsme se rozhodli, že teda pojedem sem, takže včera jsem sem přijel asi někdy v 2:30 ráno, ale dali jsme to, měli jsme zase asi nějakých 400 kiláků, byla to docela štreka. Nicméně jsme tady, měl dorazit ještě Marťas, ten nedorazil,
Lindsay Boy nedorazil, protože tomu lehlo téčko na dálnici někde u Stuttgartu, takže prostě nedorazil něco s agroventilem, takže ten to otočil a jede dneska domů. Snad dojede, doufám teda. Nicméně my jsme teda tady a takhle jsme si to tady ráno rozestavili a je tu plno takhle aut, všichni vlastně něco dělají teda s frontrunnerem. Jsou tady dobrý, no. Vypadáme pselka. No, ale... Ale on je obou ale stranej. Jako je dobrý. A on je obou stranej. Hele. Jako ten je dobrý, ale... No. XS jako vědí. Jinak jako musíme teda říct, že XS jako za mě aspoň teda jako top místo, zatím asi i lepší jak stadion v Berlíně. Myslím si, že jako vlastně, no, tam jsme byli, takže můžeme porovnat. Já si myslím, že to bylo fakt jako lepší jak stadion. Pokoupili jsme, no, nechali jsme tam nějaký penězky. Takže jako tím zase jsme si auta vyčerpali, takže jsme se přesunuli sem. Ten klasik je prostě dobrý, jako co se týká XS, jako vždycky mě bavil víc ten klasik, než ten na ty novější auta. Takže my to tady trošku pofackujeme. A projdeme si to tady, co tady je, okoukáme nějaký věci, je tady jedna diskoška úplně ve stejné barvě, takže mají to hezky udělaný a je vidět, že s tím jezdí, protože to je celý zdrápaný úplně. A no, tak no. Ve 12 přijede autobus. Cože jsi říkala? Že ve 12 přijede autobus. Jo, no a to už jsem říkal, že vlastně pojedeme na ten boat trip. No, takže tak. A je tu zima. Kdyby to nikoho zajímalo. Jedem to takhle projít, co tady je. Pro zajímavost, tady to je trojka. Synchro. Velice dobrý. A tohle mě jako baví, tohle mě chytlo jako hodně. Tady máme i s přívěsem, to je jako... Dětský pokojíček, no, jak jsme říkali. A tady vidět, že s tím jako jezdí, že je to opravdu jako zdrápaný. Že si to užívají, to auto, no. To je určitě hodně lidí, kdo se zajímá o vestavby a takovýhle věci, tak tady budete znát německý kanál Framechip. To jako si myslím, že hodně lidí, kdo to představuje auto, bude znát. No. To je G-čko jako skvělý, no. G-čko jako hezký. Diskárna. Ty G-čka, to mě bere, jak je to hranatý. Krásný disky má teda jako na tom. A co Jimbo? Tady. Jimbo je dobrý. Jimbo je fakt dobrý. Dobré je. Vodě, koníci. Takže jsme zase něco dostali. No. Takže jako super, máme tričko. Ukaž tričko. Hezky. To je dobrý, jako to je dobrý. A tady to je, ale jako je to nepromokavej nějaký vak, což je jako skvělý. No to můžeme dát nějaký věci. A můžeme to dát třeba na... Jo. No můžeš, tak rozbaluj. Uvidíme, co se dostane teda. No to je dobrý, že do toho nenateče. To je velký. To je jako super. Oh shit. Ježišmarja, my máme kleště na grilování. Ty vole, tak tady máme otvírák. Hezky. Nějakou pečinku.
veganskou, pravní a čokoláda. Co tohle? Camp Light, tak to bude nějaký světýlko. Hezky. No vidíš, nekycej. Zrovna my jsme si zapomněli tu, že jo, naší lampičku. To jsou světýlka! A přes USBčko. Hezky. No a to je od Sunnyside, teď dělají taky YouTube, jako. To je paráda. No tak to je. To, a zrovna jsem říkala, že potřebujeme si pořídit světýlka na tu, na markízu. Tak jestli to je i v tomhle, tak máme jedny do tohohle a jedny do tačka. Ano, vidíš to. Tady máme. A termohrneček. Tak to jsou ty věci, co jsem... Tak to je hustý. Ty vody. Na stranu vzadu, že to je zase. A ještě... Co to je? Přesadlo, ne? Ne. Nevím, co to je. Jo? To je přesadlo, ne? S tím. Jo, no, jasný, jo. No tak to je hustý. On fire. Tady jsou nějaký nálepky. Ano, já mám jako... Je to nějaký letáček? Jo, to je program totiž tady. To je program. A... Jo, tady. Jo. A tady. Tak nalepíme pak někam, když já už to tady mám trošku, ale... Padá. Jako dobrý, jako není toho málo teda. To bude hodně štědrý. Dlouhý koš. No, tak už to nemusíme popracet aspoň těma vidličkama. Teda vidličkama, lžičkama. Dobrý, to je já mám krásnej, černej. Jak bys to nazvala? Cup, no. No prostě hrnek. Termohrnek, no. Termohrnek, no. Prostě, tak nevím, co děláš. 6 hodin teplej a 12 hodin studenej. No. A jde a i domičky. Free, no. To je taky dobrý. A jde stranitou. I domičky. Ale já mám největší radost těch vaků, protože ty jsou zase opět magnetický. A jsou nepromokavý, když to takhle člověk jako to, tak do toho může naházet věci a může si to hodit krásně na střechu, že to nebude mít vevnitř. Takže to je za mě úplně skvělé. Hodino. Tak co? Co děláš? Dobrý. Ježiši. Vodě načenej, klasicky. Premiéra. No, premiéra na lodi. No. A nás teda frontrunner vzal na boat trip tady na Bodamský jezera. Jezero. S tím, že jsme teďko na švýcarské straně. A objedeme to tady asi teda nějak jako celý a je to tady teda moc hezký. Tady ta švýcarská strana se mi líbí teda asi nejvíc. Tady jsou ty domečky, takový kostelíky třeba, která je tam. Tak už jsme viděli druhý. Boďa tady jsme. Boďa, co? Takže dostali jsme tady nějaký pití. No. A premiérka Boďi teda na vodě. Jo, přímo za stromem. Já se omlouvám, že vám to takhle dotáčím, tohleto video, ale nějak jsem nedotočil konec, jo. Takže já jsem tady dotočil akorát, co jsem měl z Instastoryčka, že jsme přijeli, bylo to plný odmuk a chtěl jsem to tak nějak jako teda shrnout, což jsem neudělal, tak to udělám teď. Bylo to super výhled na ty prostě hory, já to mám rád hrozně a opravdu bych to doporučil každému. Akorát si zjistěte třeba ty lanovky, to byl teda průser takovej můj, jako, že jsem si to nezjistil a řešili jsme to až na místě a nějak jsme to nevyřešili, takže to se nám zase otvírá
jako možnost tam jet příště, což bych určitě chtěl. A tak nějak jako bylo to takový, že jsme trošku pospíchali, trošku nepospíchali a bylo to takový hodně závislý na tom počasí. Ale co se týká jako ty Itálie, tak to bylo v Cajku, byli jsme v okolí vlastně Bolzana, jo, tam je všechno tohle z toho. A za mě to jako bylo velice fajn. Co se týká XS Car Night Classic, teď, když jsem to stříhal, tak byl naprosto skvělej. Vzpomenu se na to vždycky, že tohle bylo opravdu za mě nejlepší místo, který oni udělali, na kterém já jsem teda byl. Jako překonalo to i ten olympijský stadion v Berlíně. Tak jako bylo to fakt skvělý. Líbilo se mi to, bylo to opravdu nádherný a doufám, že příští rok to tam bude znova, protože jestli to bude znova, jakože to vypadá, že snad jo. I co jsem měl možnost se bavit s Andym, když jsem tam za ním nedávno byl, tak to vypadá všeho všudy, že Itálie bude. Takže jsem velice rád a 100% jedem, ale nevím, jestli pojedem diskárnou, pojedem možná hnědým, jo. Ale to si ještě, jako může se to změnit, nevím. Ale každopádně za mě to bylo jako velice fajn a za těch 5 dní, co nebylo už tolik fajn, ale s tím se tak nějak jako počítalo, že jsme protopili hrozně moc benzínu. Prostě ta diskárna s tou V8 jako žere brutálně, ještě na těch kolech a jak to bylo naložený. Tak my jsme protopili, mám dojem, že jsem tenkrát počítal nějakých 15,5 tisíce jenom v benzínu, nebo kolik to bylo, jo. Bylo to hrozně moc jako litrů. A mě počítač na tom, tím, jak klamou ty kola a všechno, tak mi ukazoval 14 litrů, takže jsem jako byl takový z toho, jo, to je v pohodě, jako to jako na takovýhle auto je v pohodě 14 litrů, no a pak jsem si to spočítal a ono to bylo ve finále nějakých 18,5, nebo kolik to žralo průměrně, jo. Ale zase nutno říct, že to auto je neskutečně pohodlný, odvezlo nám to úplně všechno, co jsme sebou vezli a bylo to prostě fajn, jo, takže zase si to vykompenzovalo tadyhle s tím, že to prostě, je to velký motor, s tím se musí počítat, že jo. A ještě jednu věc jsem chtěl říct, chtěl jsem udělat celou jakoby tour toho auta, jak to tam je uspořádaný, jak jsme to měli, jak to máme teďko. Já si myslím, že tam jsou skvělé vychytávky, které jako jsme vychytali, a nebo jsme si pořídili, což se týká třeba od Anyho, jako ty stínítka na ty, nebo stínítka, ty takový ty deflektory na zadní okna s těma kapsama. To je neskutečně dobrá věc, takže koho by to zajímalo, já vám se hodím link samozřejmě dolů na to a my si to pak projdeme celý to auto, myslím si, že by vás to mohlo zajímat, že to bude fajn, je to takový trošku zase něco jinačího. Hele, video už je moc dlouhý, takže já to nebudu okecávat a no, ještě možná třeba do konce roku by se mohli dát nějaký jako takový kemping podzimní, no, tak uvidíme, hele. Mějte se hezky, děkuji, že mě sledujete. A doufám, že se vám takový letmej, rychlej návrat k párkům na tripu líbil. Takže mějte se hezky, vidíme se zase v neděli. Čus.